Vážené soudružky, soudruzi, dámy, pánové, vážení přátelé, krásný 1. máj. 1. máj představuje pro mnohé lidi čas lásky a kvetoucího jara. Pro nás, většinu pracujících, je ale především svátkem práce. Historie tohoto památného dne začíná před 125 lety v Chicagu, kde pod vedením odboru se uskutečnila celodenní stávka. Více jak 300 000 dělníků se zúčastnili boje za svá práva. Dnes, po více jak 21 letech restaurace kapitalismu, se ocítáme v podobné situaci jako naši předchůdci před desítkami let. V České republice vládnoucí vrstva rozpustila a rozebrala více jako 3 bilionový národní majetek, vybudovaný předchozími generacemi. Zbavila Českou republiku důstojnosti, samostatnosti a zavlekla ji do nákladných a krvavých válek za cizí zájmy. Dnes opět a znovu vykořisťuje dělníky, zbídačuje zaměstnance, likviduje se menší živnostníci, mládež i rodiny s dětmi znovu pocitují nezaměstnanost, drahotu a asociální politiku. Podobně odírá důchodce a hledá vlastní záchranu ve vyvolání umělých mezigeneračních konfliktů. Na jedné straně současný systém vytvořil vysokou nezaměstnanost, bezdomovectví, rostoucí chudobu a na druhé straně krmí konta monopolistů, bankéřů a manažerů z výsledku práce širokých vrstev pracujících. Vrcholem všeho jsou u nás snahy současné korupčními aférami diskreditované pravicové vlády Petra Nečase, která chce privatizovat a zlikvidovat poslední zbytky sociálního systému. Koalice útočí na nejzákladnější práva člověka, práva sociální, úzce spojená s právem za důstojný život. Nebudu vás dneska zdržovat a rozebírat celou současnou situaci v Česku. Jistě ji všichni dobře sledujete a víte, co se u nás děje. Chtěl bych ale říct, že naší základní prioritou Komunistické strany Čech a Moravy není šetření na lidech, ale naopak rozvoj mnohostranných schopností a talentu člověka, toho nejcennějšího, co máme. Komunistická strana Čech a Moravy navrhuje taková opatření, která vytvoří předpolní překonání kapitalistického společenského systému. V rámci současného systému jsou totiž mnohé potíže většiny české společnosti prakticky neřešitelné. Komunistická strana Čech a Moravy chce řešit udržení a zlepšení sociálního postavení pracujících a omezit rozpínavost kapitálu a vykořisťování pracujících. Chtěl bych říct, že pro úspěšný postup proti stále sílící převaze kapitálu je nezbytná i mezinárodní spolupráce aktivit komunistických dělnických stran a pokrokových stran a organizací nejen v Evropské unii, ale i v celé Evropě a světě. Tato spolupráce, soudružky a soudruzi, se pomalinky začíná rozvíjet a my pevně věříme, že nám časem přinese kladné výsledky. Soudružky a soudruzi, zdravím vás jménem Komunistické strany Čech a Moravy a zakončím to slovama čest naší společné práci. Děkuji.